vyřešit problém s parkováním. Tahle akce se mi určitě velice moc líbila, dozvěděl jsem se spoustu nových informací, dalo mi to jiný pohled na politiku, jednak hlavně, že můžu změnit něco já, i když vlastně nejsem třeba plnoletý a nemůžu jít k volbám, takže můžu se účastnit úplně jinak a změnit různé věci. Tak strašně se mi líbilo, jak se mladí i staří zapojili do budování koalice. To brali všechno vážně. Mezigenerační soužití je naše prvořadá prostě problematika a velice fandím tomu, že jsou možnosti, jak to řešit. Dneska to byl názorný příklad.